Ta se Sinová zatím suverénka letošních závodů Grand Prix v Brně. Už dvakrát první. Teď možná útočící na své třetí vítězství v kvalifikaci ve čtyřboji. Nejvyšší známka právě zkusili 17,617 tisíc bodů. Ale kudy končí na zemi. Jota Aragonéza, Valérie Černyševa a i Věra Sesinová si nakonec vybrala svoji trošku slabší chvilku a přesto určitě i tahle její sestava, navzdory určitě srážce, která bude přinejmenším za ztrátu náčiní 0,3 bodu, i přesto může pomýšlet i zkuželi na výborné umístění. Tak byla to moc pěkná sestava, pěkně postavená. Určitě na vysokou hodnotu, ale bohužel tato známka ji bude stát asi trošku nějaký stupínek. Věra Sesinová je zkuželi šestá ve světovém žebříčku, ale pozor, ona je první ve světovém žebříčku se stuhou. V tom chybí Alina Kabajevová, která nemá dost startů v poslední době absolvovaných. Tak se tam zase bude muset vrátit. Pravděpodobně opět na velmi vysoké pozice. Nastoupí Alina Kabajevová z Ukrajiny a připraví se Alina Kabajevová.